Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Dneska tady máme nový video na můj reakční kanál. A ptáte se, mám docela dobrou kvalitu zvuku? Ano, protože mám nový mikrofon, no ale to je jedno. Máme tady totiž video. Vyzkoušel jsem virální animové shorty o vaření. Takže můžeme se rovnou podívat. Našel jsem na YouTube několik virálních a šílených animovaných shortů o vaření. Takže jsem se v dnešním videu rozhodl, že se je všechny pokusím uvařit. A začínáme rovnou s jak si udělat domácí Oreo sushi. Oreo sušenky oddělte a To je docela hustý, takhle jako Oreo sushi, no. Tak to mě zajímá, jak to dopadne. krém skrábněte do misky. Poté sušenky Dobře. válečkem rozdrťte na drobné kousky. Takže oddělíme, rozdrtíme A až přihodíme mlíko. válečné těsto, vyválejte ho na tenký. Jo, takže z toho bude vlastně takový těsto. A pak se do toho dá asi nějak jako ten krém, nevím. plát. Ok, uděláme si jako těsto z toho. Mlékem a rozetřete ho na těsto. Srolujte ho do válečku a animace zabalte jsou do dobrý. potravinářské folie, aby nevyschlo. Jako to bude možné, jo, to půjde tohle. Lednici ho nakrájejte na malá kolečka a Oreo sushi je hotové. OK, i když to na tom videu vypadá strašně jednoduše, tak si myslím, že zas tak jednoduchý to upřímně nebude, ale rozhodně to zní a vypadá jako něco, co prostě potřebuju vyzkoušet. Tak jo, mám tady Orea. Tak, to je dobrý základ. Tak a teď, když pootočím těma Oreama, tak bych je měl takhle hezky rozpůlit. To vždycky dělám, že takhle si otáčím s těma Oreama a potom tak to mlíko si jako dám pryč zubama a pak to jím. To mlíko a pak jim tu sušenku. To vždycky dělám. Nevím proč, ale... Nice, přesně takhle. A teď mám ten krém takhle odříznout od toho Orea. OK, je to jednodušší, než jsem čekal. Tak jo, mám hotovo. Říkejte mi profesionální kuchař, protože jsem právě perfektně rozdělil krém od Orea. A za to si upřímně myslím, že bych měl dostat nějakou cenu. Tak jo, a jako další krok je, že mám použít váleček, abych je rozdrtil na co nejmenší kousky. To nebyl úplně nejlepší nápad? No, hold i Mr. Tesar se občas utne. OK, pozor, mám plán. Vezmu tenhle ten pytlík a dám do něj všechny ty Orea, co jsem tady takhle hezky roztřískal, a potom je rozválcuju všechny najednou. Jo, to je velice inteligentní způsob, kterým jsem měl určitě začít. Tak a teď hlavně něžně, ať to znova nějak nepokazím. Jak to rozdrtává, jako... Jak to říct? Rozdrtává. No. To je úplně uspokojující. No a mezi tím, co se snažím rozdrtit Orea. Wow. Jdeme udělat ASMR, otevírám tady láhev, na to si tady vezmu můj plastový pop filter. Počkat, tak asi ho mám naopak. Aha. Tak, ASMR. Jo, to je všechno lidi k mýmu ASMR. No, jdeme dál. Vám chtěl říct, co je vlastně cílem tohohle videa. Všechny jídla v tomhle videu budu hodnotit od 1 do 10, abychom zjistili, jestli se těmhletěm receptům dá opravdu věřit, anebo jestli jsou úplně k ničemu. A zároveň můžete do komentářů hodnotit společně se mnou a napsat mi, které jídlo se vám nejvíc líbilo. Tak jo, a teď zpátky k Oreum. Jakože rozdrtil jsem to, co nejvíc, co to jenom šlo. Myslím si, že To vypadá trochu divně, ale no, to je jedno. je z toho reálně takový prášek, že už to snad ani jako víc nerozdrtím. Tak, tada, vypadá to jak krtinec. Tak a pro tenhle další krok budeme potřebovat mlíko. A tohle je asi ta nejtěžší část z celého toho videa. A to je, že musím jenom trošku mlíka přidat, abych to mohl formovat. Protože pokud tam teďka naliju hodně, tak nám z toho vznikne bahno. A to nechcem. Tak, stačí, snad doufám. Je to celkem náročný, přijdu se, jak kdybych se hrabal v líně, ale... Jako jo, tvaruje se to docela, no ne úplně, že se to podobá té animaci, ale tvaruje se to. Vypadá to jako to Oreo těsto. Tohleto by mělo být vončo.
Tada, tak. A já si musím, kámo, umýt ruce, protože jsem jak kdybych, kámo, lovil krtka. Tak jo, a teď ještě přichází čas na ten krém, do kterého musím taky nalít jenom trošku, zas ne moc, jinak bych to moc rozředil, mlíka. A teď už to jenom pořádně zamíchat. Tak jo, myslím si, že tohle je Mě fakt zajímá, jestli to bude fungovat. Ty recepty všechny. perfektní. Tak jo, pojďme na další krok, a to je uválcovat to a vyrobit z toho konečně to sushi, na které tady všichni celou dobu čekáme. Bez těch videíků jsem dělal hodně šílených a složitých věcí, ale tohle to je reálně to nejnáročnější, co jsem kdy v životě dělal. Já se tady, kámo, potím, fuj. Tak, to musí stačit, kámo, já fakt už nevím, co mám dělat. Teď přichází druhá část a to je ořezat to tak, abych to měl krásný obdélníček. Yes, hochu, normálně SpongeBob SquarePants tady přede mnou právě teďka leží. Já jsem normálně na sebe strašně hrdý, jak jsem to úplně perfektně odříznul. Tak a jako další krok je namazat ten krém, který jsem si tady vytvořil, na můj úžasný, perfektní obdélník. Vypadá docela divně, jako nějaká pomazánka, ale... Tak, to snad stačí. A teď, dámy a pánové, přichází asi ta nejtěžší část, a to je srolovat to a snad se mi to neprotrhne, protože pokud se mi to teďka pokazí, tak celá ta práce byla úplně... Wow, mám to! Yes! Jakože OK, není to úplně asi 1:1, jako to bylo v tom videu, ale udělal jsem všechno tak, jak řekli, a teď už jenom poslední, co zbývá, je to dát na nějakou dobu do ledničky, aby to asi zmrzlo a nerozpadlo se. Jakože yes, říkejte mi prostě mistře. Tak jo, uběhla nějaká doba, moje rolka už vypadá, že je pořádně zpevněná. Tak a teď si pojďme naservírovat Tak to mě zajímá, jestli to bude dobrý. Oreo sushi. Představuji vám finální produkt, vypadá to poměrně vypadá dobře, to tak snad to bude i dobrý. Je to fakt celkem dobrý. Je to teda celkem sladký. Takže nám to chutná. Dobře, dobře. Takže asi to je dobrý. Ale já si to asi neudělám. Ale tak přece jenom je to Oreo s krémem. Ale mě to celkem chutná a vůbec bych se nedivil, kdyby tohleto třeba prodávali někde v cukrárnách, protože hej, je to celkem dobrý. 8 z 10. Tohle další video se jmenuje Jak vyrobit vajíčkové kafe. Absolutně nechápu a nevím. How do you make egg coffee? Vajíčková káva? Proč bych vůbec něco takového chtěl dělat? Nevím teda, kdyby dobrovolně chtěl pít kafe s vajíčkem, ale pojďme se na to podívat. Třeba na tom něco bude. Přidej pár odměrek navíc, ať je káva silná. Dobře. Pak odděl žloutek od bílku takhle. Dej ho OK, do to zvládnu. ledku a přidej lžičku cukru. Teď žloutek s cukrem šlehej. Jasně, zašleháme. Husté a pěnové. To je klasika. Tý krém. Divně. Pak přilejte horkou kávu a zamíchejte. Ne, to je jako všechno, kam ne. Žloutek jemně tepelně upraví a cukr vyváží jeho bohatou Cože, chuť. lidi? Přidejte kapku mléka, zamíchejte Ne, kámo. a vychutnejte si kávu s vejcem. Ježíš, ne. Tady je To musí být hrozně špatný. To by jsem nedělal. A jenom lidi. Dejte like a odběr, je to nutný. Zpátky k videu. Ani není jediná možnost, že by tenhle ten recept mohl být reálně nějakým způsobem dobrý. Takže pro něco oddělit bílek od žloutku. Jo, Přesně jak v tom videu, takhle si to tam přehazoval. Yes. Jak to bylo v tom videu. Tak. Ne, a teď to hodím sem. Tak, to bychom měli. Teď tam dám lžičku cukru. To je strašně divný pocit dávat cukr na vajíčko. Snad to bude dobrý. Tak a teď už to musím jenom rozšlehat. Kámo, to je úplně namáhavý. Tak jo. Ano, mícháš to tak minutu a jsi už hned zapocenej. Tohle to by snad mělo stačit. Už mě bolí ruka a jsem ho úplně, ale jako úplně vyřízený. No a teď už potřebujeme jenom kafe. Prý to kafe má být opravdu silný, takže tam dám pro jistotu víc lžiček, že 2, no tak 2,5 bychom tam mohli dát, tak je to pořádná jistota. Zalijeme krásně kávu. Tak, a teď už si jenom přeliju tuhle kávu do toho hrníčku s vajíčkem. Kámo, prosím tě, hlavně, ať to nevliju vedle. Tak, přesně takhle. OK, jako vypadá to poměrně dobře. Každopádně ještě... Vypadá to jak se to jmenuje? Jak latečko. Jsme u konce. Poslední co, tak tam musíme kápnout trošku mlíka. Tak, budu vám upřímnej, vůbec to pít nechci. Jako vajíčko s kafem jsem ještě nikdy neměl a úplně upřímně se bojím, co to se mnou udělá. Tak dobrou chuť. Není to dobrý, neříkám, čekal jsem to horší. Takže toto nám nechutná, ale nedivím se.
Reálně si myslím, že by to i někomu mohlo chutnat. Má to takovou hrozně specifickou a zvláštní chuť, já nevím, jak mi upřímně ani jako popsat. Jak kdybyste si vzali mentolku a k tomu bebečka a snědli to dohromady, asi takhle bych to popsal. Úplně upřímně, znova bych si to nedal. Za mě, já tomuhle receptu dávám 5 z 10. Kámo, ne, 5 už bych si to bodů z znova 10. nedal, protože prostě Však ti vajíčko s kafem, kámo, ne. Jako další tady máme něco pro milovníky horké čokolády, protože tohle video se jmenuje Jak udělat perfektní Tohle jsem viděl, tuhle animaci jsem dneska ráno viděl. No, je tam napsáno v angličtině, jak udělat perfektní horkou čokoládu. Tak to mě zajímá lidi. horkou čokoládu. Navrstvěte bílou a tmavou čokoládu. OK. Nasypejte ji na malé kousky. Tak to jsem v životě nedělal tohle. Plameni ohřejte mléko. to viděl. Střední plamen. Dejte kakaový prášek a lžíc. Co je střední plamen? Jakmile začne vřít, přisypte čokoládu a míchejte, dokud se OK. rovnoměrně nerozpustí. Wow, ale to bude hodně horký čokolády, to bude hodně velká Soli pro porce. výraznější chuť. A jakmile je vše promíchané, nalijte směs do hrnku a ozdobte ji cukrovou hůlkou a marshmallow. Cukrovou hůlkou. Tu Nakonec nemám. marshmallow opalte flambovací pistolí do zlatova, abyste získali dokonalý šál. OK. Čokolády. A hotovo. Koukejte, jak je klučina spokojený. To je záruka, že Tak to děcko bylo strašně divný. 100% bude dobrý. Každopádně přijde mi, že na to potřebuji až moc čokolády a že budu vařit porci tak akorát pro celou vesnici. No nic, pojďme vařit. OK, tady máme čokoládu. Krok číslo 1, rozbalitý. Tak, normálně tolik čokolády jsem snad najednou ještě v životě neměl. Říkám vám už teď, tohleto bude buď úplně geniální, anebo naprostá katastrofa. Každopádně jako další krok, nakrájet čokoládu na malý kousek. Ale si upřímně myslím, že bude ta nejsložitější věc, co jsem kdy v životě dělal. Oh, Oh, no. Jako, to jo, dobrý, to málo jsem muselo se pořezal. být Tohle to prosím vás hlavně doma sami peklo. neskoušejte, protože si můžete úplně jednoduše ublížit. Já, jak můžete vidět, jsem samozřejmě trénovaný profesionál. Já vím totiž přesně, co dělám. Kámo, mě možná fakt začíná chtít krev? Tak, hotovo. Takhle by to snad mohlo stačit. Další krok. Potřebujeme hrnec. Nevím, jak velký, to nikdo neřekl. A Co tam bylo? Mléko, vanilkový cukr, sůl. To je jedno, teď to teď mám do něj nalít mlíko. Nevím kolik, to tam taky nikde neříkají v tom videu, ale tak, já nevím, ještě bych tam asi nalil, kámo, asi. A tak tam nalijem všechno, když už jsme v tom, tak ať nežebru, ať nežebráme. A teď to mám dát na střední ohřev. Kámo, co je střední ohřev? Já tady mám malý plamínek a velký plamínek. Jak mám vědět, co je střední ohřev? Tak, teď Mě zajímá, proč má vůbec tu kuchyň, když ani neví, co je střední ohřev. dáme 1 lžici cukru. Tada. A 1 lžici kaká. Jo. To snad bude dobrý, snad to bude stačit takhle. Já si tady přijdu jako úplně profesionální kuchař teďka. Tak a teď to pořádně jenom zamícháme. Tak, aby to snad mělo být dobrý. Od voka poznám, ne, že takhle to je v pořádku. Tak jo, a teď přichází čas přidat trochu čokolády. Tím trochu myslím, že tam prostě nasypu úplně všechno, protože proč ne? Vejde se mi to bez toho kastrolu, kámo, já mám pocit, že to mám moc málo mlíka na to, aby se mi tam všechno vešlo. Tak. Máme to. Tak a teď to jenom pořádně zamíchat. Jo, chuť, to je úplně hustý. Už teď z toho cítím, že by to reálně mohlo být i dobrý. No teda jako, nevypadá to úplně dobře. Vypadá to tak jako, že tomu někdo ublížil. Každopádně teď bychom měl přidat sůl. Nevím kolik, tak tam prostě trošku nasypem. Asi takhle, ne? By se to mohlo stačit. Hotovo. Tada. Myslím si, že takhle, ačkoliv to vypadá jako kámo kus bažiny, ve který bydlí Šrek, tak by No, vypadá to zatím jako kakao. to mohlo být už v pohodě a hotový. Tak, to bychom měli. Teď bych se měl přidat candy cane, což tady v Čechách bohužel nikde nemáme, ale podle ChatGPT jsou Co tam měl dávat? Marshmallowny? Co tam měl dávat? On tam měl dávat marshmallowny. Však i takovýhle malinký marshmallowny jsou v Čechách. Doslova dneska jsem je viděl. U Vietnamce. To je nejblíž tomu, co bych tam měl dát. Snad to bude dobrý. Piu. A jako ozdobu na vrch má přijít marshmallow. Já jsem jiný než jojo, kámo nesehnal. No, Ani nevím, jestli se dají koupit nějaký jiný. Takhle si je tam dáme, nevím kolik, dáme tam třeba ještě tak 2 takhle. Tak. No a jako poslední krok, mám ty marshmallowy osmahnout. A jelikož jsem samozřejmě připravený, tak tuhletu věc na osmahování věcí samozřejmě nemám. Takže budeme muset použít normální zapalovač.
Yes, funguje to, haha. Tak jo guys, chvíle pravdy. Já jsem malý cukří. Takový ty kostičky. Cukři. Mňam, kámo, tak to je strašně dobrý, ale jako úplně Takže tohle to mu chutná. Jakože podle toho, kolik jsem tam dal ty čokolády, tak jsem si na 100% jistý, že když je piju 2 tyhle ty celé hrníčky, tak 100% dostanu cukrovku. Ale kámo, chutná to fakt dobře. Jako na je to, cukrovku to já nevím, jak to popsat, ale fakt to chutná strašně dobře. Týpek ve videu rozhodně ví, jak dělat dobrý recepty. Takhle dobrou horkou čokoládu jsem ještě v životě neměl. Za mě úplně jednoduše 10 z 10. Tak jo, jako další tady máme video s názvem Jak si... A to nejsou? Aha, já myslel, že to video se jmenuje Vyzkoušel jsem virální animové shorty o vaření s orem. Aha. Ty muky. Tak já jsem popleta. No, ale to je jedno. Další video. Takže nový kouřící hack, který musíš zkusit? Bo smůra? Co znamená smůra? To je jedno. Udělat opíkaný marshmallow. Opíkané marshmallow by se maximálně tak viděl v amerických filmech, u nás se to moc nedělá. Každopádně nikdy jsem to nedělal, ale pojďme zjistit, jak se to má správně dělat. Odkousněte vršek, abyste odhalili lepkavý vnitřek. OK, Poté na toto místo odkousnu marshmallow. přitiskněte kousek čokolády, aby držel. Kámo, to bude strašně sladký, ale ne. Nyní opečte Marshmallow a čokoláda. i s čokoládou. Jak Jasně. otáčíte Ale ty animace jsou fakt dobrý, musím říct. klackem, lepivý marshmallow udrží čokoládu na místě a ta se rozpustí Jasně. přímo na něm. Během pečení ohřejte grahamové Ještě sušenky krekry u potřebuju ohně. k tomu, OK. Marshmallow stiskněte mezi teplé sušenky a A to vypadá strašně dobře. Ta animace vypadá strašně lahodně. Rozpuštěný smor. Kámo, tak týpek vypadá nejvíc. A zase to děcko, tyjo. Úplně, tam má to. Co to je? Od čeho to bylo? Od toho marshmallow a od té čokolády. Spokojeně v tom videu. Pokud se na konci tohohle videa nebudu přesně takhle tvářit, tak už v životě nebudu vařit podle toho týpka. Každopádně já už se upřímně moc nedivím, že jsou Američani tak moc tlustý, když si místo normálního párku radši opečou sladký marshmallow s kusem čokolády. No nic, je čas vařit. Tak jo, marshmallowy mám, krekry taky, i když teda to jsou bebečka, ale tak to snad postačí. Jediný, co nemám, tak je oheň. Ale myslím si, že si dokážu poradit. Haha! Nice, to bychom měli. Snad tady teď nejbouchnu, nebo tak něco. OK, ale ještě úplně předtím mám nakousnout marshmallow. Oni jsou celkem malý, tak snad mi to nějak půjde. Tak, to bychom měli. A teď si vezmu jeden kousek čokolády a dám ho přímo takhle hezky dovnitř. Přesně takhle. A ještě si to takhle hezky párátkem nebo špejlí napíchnu jak burst. Banger. Nice. Přesně takhle by to mělo držet. Takže teď půjdeme krok po kroku. První co, tak si mám krekry dát k ohni, aby se ohřály. Tohle to totiž určitě bude fungovat, když jsem u sporáku. No a teď začneme opékat. Jako když děláte bursta v létě u táboráku. Hej, ale ono to funguje, ono se to reálně rozehřívá. OK, asi by to mohlo stačit. Tak, takhle si připravíme můj ohřátý cracker. Vezmeme druhej a teď bych to měl takhle správně zavřít. Nice! Jakoby není to úplně asi jako vončo, ale vypadá to celkem dobře. Každopádně bon appetit, dobrou chuť. No, to je reálně celkem dobrý. Tohle jsem vždycky viděl jenom v amerických filmech, jak si místo burstů vždycky ohřívají marshmallowy u táboráku a pak si to dávají do těch sušenek. A můžu vám říct, že na tom reálně něco je, protože kámo, to je fakt dobrý. Tomuhle úplně upřímně dávám 8 z 10, takže pokud někdy půjdete k táboráku, budete grillovat na zahradě u ohně, ne u sporáku, tak vám doporučuji tohleto 100% vyzkoušet, protože hej, je to fakt dobrý. Každopádně děkuji, že jste tohle video dokoukali až sem. Napište mi 100% do komentářů, který z těchto receptů vám přišel jako nejlepší, který byste určitě chtěli vyzkoušet. A nebo jestli jste nějaké takovéhle zkusili, tak jestli vám chutnal, hoďte like, pokud se vám líbily moje kuchařské schopnosti. Jsem na sebe opravdu hrdý, takže určitě ten like dej. A samozřejmě dejte i odběr, ať hitneme 50 000 odběratelů, protože už jsme reálně kousek. No a my se uvidíme u dalšího videa. Čau! Takže já bych se s vámi chtěl taky rozloučit. Dejte ten like a odběr. A doufám, že jste si tohle video užili. A zatím ahoj!